ten opravdu jako tvrdý argument těch republikánů je, že monarchie je drahá, že prostě vlastně ti lidé jako nic nedělají, žijí v luxusu a jenom jako je někde posíláme ale ale my víme, že na základě turismu a na základě toho, co se prodá za suvenýry, tak velká Británie jako stát má víc příjmů na daních, než kolik stojí královská rodina. Vážení diváci, jak vidíte, natáčecí studio změnilo design a pokud byste i vy chtěli svůj podcast, běžte na megapecka.cz a ozvěte se. A dnešním hostem podcastu Světový je pan Marek Bičan z Fakulty sociálních studií, který se odborně zabývá britským politickým děním. Já vás vítám u nás podcastu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Nás tady společně dneska čeká téma královský rodiny v Británii, jelikož po úmrtí královny Alžběty II. v září 2002 se stalo takovým velkým tématem to, co se bude dít po její smrti, jelikož vládla Británie přeci jenom 70 let a čeká nás taky korunovace Karla III. A já bych možná chtěl náš rozhovor začít tím, jaký postavení v Británii na té na scéně má vlastně královská rodina. Protože přeci jenom občané, občané to sledují jako, řekněme, nějaký dění mezi celebritami, tak mě zajímalo, jestli právě ti členové mají mezi Británii a možná nejenom mezi občany Velké Británie, ale vlastně celkově všemi lidmi, kdo je sledují, jestli jsou pro ně zkrátka celebrity, jestli mají tento status. Ta role a to vnímání britské královské rodiny se velmi změnilo v souvislosti s nástupem moderních technologií, a tím teď nemyslím třeba jenom internet, ale Předtím samozřejmě rozhlas, potom televize, ta korunovace, která se odehrála v roce 1953, korunovace jeho veličenstva královny Alžběty II., tak to byla vlastně první z takových těch velkých světových událostí, která opravdu byla živě přenášena prostřednictvím televizí do celého světa. Spoustu lidí si i, nebo významným způsobem to i přispělo k tomu, že si lidé začali kupovat nové televize právě, aby viděli tu korunovaci. Tak s nástupem těch moderních technologií se vlastně s, um, velmi konzervativní, jak si z definice relativní instituce, velmi hierarchicky uspořádané, tak oni najednou jsou v roli, kdy se musí těm lidem snažit ani ne tak zalíbit, ale prostě nějakým způsobem působit na tu společnost uh, v tom smyslu, že musí možná obhajovat tu svoji existenci vlastně, protože monarchie je opravdu z podstaty velmi konzervativní státní zřízení. Je to o tom, že jedna rodina v podstatě drží monopol na moc. Samozřejmě v této době už nemá politickou moc, ale pořád ještě je to prostě velmi vlivný člověk. Je to tvář Velké Británie, je to hlava státu. A jako hlava státu má spoustu klíčových politických rolí. A najednou toto se musí nějakým způsobem usmířit nebo nějakým způsobem vybalancovat s tou rolí opravdu takových těch určitých veřejných celebrit, protože samozřejmě tím, jak je to rodina, jak to není třeba teď jsme nedávno, možná to je dobrá analogie, teď jsme nedávno vlastně zvolili si nového prezidenta, pana generála Pavla, tak on byl pod drobnohledem, dor jeho jako žena byla pod drobnohledem, byly tam i nějaké debaty třeba právě těch, těch budoucích prvních dám nebo prvního muže, že o pana Nerudy. a v tomto směru, tak uh, oni si zažili tady tento, tento, zájem médií intenzivně, ale v tom britském kontextu tak je to dlouhodobé a týká se to celé rodiny, čili tam se řeší každé těhotenství, no a pak třeba každá nevěra, uh, týká se to, jsou tam prostě ty úmrtí, vlastně veškeré ty rodinné záležitosti, běžné rodinné záležitosti jsou prostě nějakým způsobem uh, ani ne tak státním zájmem, ale prostě sledovány celou společností. Takže ta britská královská rodina možná v jistém smyslu se přílišně bulvarizuje nebo nějakým způsobem její role přeceňuje, ale přece jenom ti Britové se k ní vztahují. Samozřejmě tento Tato korunovace je specifická i tím, že opravdu probíhá, ale ono ostatně i ta korunovace v roce 53 tak prostě probíhala za neúplně ideálních ekonomických podmínek. Tam pořád doznívaly takové ty, ty uh, ekonomicky tvrdé roky nebo hospodářsky nepříjemné roky, samozřejmě druhé světové války. Pořád ještě tam třeba fungovalo tehdejší, vlastně i veličenstvo krávna Alžběta II. dostávala na tu korunovaci nějaké jakoby dárky od těch lidí, že třeba punčochy, protože ty punčochy ještě stále byly rozdělovány na příděl, tam vlastně se opakovalo to, co ona dostala, dostávala od Britů jako vlastně svatební dar na svoji svatbu s princem Filipem, budoucím vévodou z Edinburgu. Tak nyní samozřejmě po covidu, prostě po Brexitu, Velká Británie ekonomicky také na tom není nejlépe, současně ta korunovace je jako extrémně drahá a je prostě snaha maximálně to pojmout jako takový nějaký jako národní svátek, že ono, ta korunovace už trošinku ztratila takový ten svůj středověký až teologický rozměr, ale, který tam pořád je, ale je potřeba to pojímat, jako kdyby to byl nějaký, nějaký uh, světový festival, byť důstojnější, takže to bude navazovat na takovou tu linku olympijské hry, Paralympijské hry, pak samozřejmě pohřeb jeho velčenstva, až by ty druhé. A teď ta korunovace, vlastně, Londýňané už jsou zvyklí na to, tyto akce, ale oproti tomu pohřbu, samozřejmě, toto bude jako veselá událost. Mm -hmm. No, je to takový, pro mě takový zajímavý podívat se na to, jestli se ti členové královské rodiny nějakým způsobem vzdávají i svého soukromí, třeba už jen tím, že jsou členové královské rodiny, nebo dá se u nich hovořit vůbec o tom, že mají nějaký jako, soukromý život, tedy by zkrátka jako nebyl vidět vůbec mezi lidmi, protože jsme se bavili právě o těch těhotenstvích, nevěrách, což jsou věci, které spadají do toho osobního života, tak jestli ta hranice u nich je zkrátka smazaná, jen právě protože jsou královskou rodinou. Já jako Nevím, zda na to existuje nějaká odpověď, řekněme, ověřená vědecky, jestli třeba proběhl nějaký průzkum pravděpodobně ne, protože ti členové královské rodiny jich zase upřímně není tolik a každý k tomu přistupuje jinak. Já si myslím, že oni se snaží být velmi otevření a velmi prostě jsou to ty ve, veřejné osobnosti, prostě ty jejich obličeje jsou světově známé a oni jsou si vědomi té role, kterou musí hrát. Ale jenom tím, že používám tady tuto analogii, tak vlastně k herectví. Tak já si myslím, že určitě mají osobní. Život život, který je jako odstíněn. Jako jednou za čas třeba vydají fotky, William a Kate mají že, tři děti, třeba jako princ Filip něco, nebo princ George jde do školy, nebo prostě takové ty jako, jakoby z těch životních klíčových okamžiků, ale rozhodně každé z těch dětí sice má třeba jako bodyguarda, ale jako za nimi neustále nechodí fotografové, oni jako opravdu to soukromí se snaží držet. A myslím si, že i ti Britové to jako akceptují, jo, protože oni opravdu jsou otevření tak, jak to jde, ale musí si zachovat ještě tu část prostě toho svého osobního prostoru, protože jinak by se ta práce nedala dlouhodobě vykonávat. Jako to je, proto by byl opravdu extrémní tlak. A já si myslím, že je snaha protože ono to má ještě jeden rozměr, no samozřejmě to jsou příslušníci té rodiny, ale jinak koruna jako taková je vlastně instituce, takže oni disponují ještě poměrně početným aparátem prostě různých spin doktorů, různých marketingových poradců, různých jakoby um, logistických prostě poradců, že třeba využívají méně vytížená letiště nebo tady takovéto věci a prostě to jsou lidé, kteří jsou schopni zajistit tady toto. Takže já si myslím, že určitě disponují nějakou mírou jako toho osobního života odstíněné od té mediální pozornosti, ale na druhou stranu prostě daní za to je to časté vystupování a i teď, jak je ta doba taková vizualizovaná, tak už to není třeba jenom o tom namluvit něco do, do rozhlasu nebo natočit nějaký pořad v televizi, ale i třeba mít aktivní jako účet na sociálních sítích a, a prostě jako dávat o sobě vědět, ale ono na druhou stranu prostě máte třeba volný den, během toho volného dne máte nějaké třeba dva, tři, se říká v angličtině social engagements, takové ty jakoby už, už nějaké prostě společenské povinnosti a necháte se třeba během toho vyfotit a v uvozovkách máte splněno za ten den, takže já si myslím, že oni se ještě nechávají hodně prostoru i na ten svůj osobní život. Mm -hmm. My jsme taky mluvili už o královně, která tedy zemřela, potom následoval potom následoval její, její pohřeb a co my víme o těch posledních dnech královny, který ona prožívala, protože ještě, pokud se nemělím, tak dva dny před svojí smrtí, tak ona jmenovala premiérku, tak ví se něco o tom třeba jejím zdravotním stavu během těch posledních dnů, nebo jak je trávila královna? Tady tyto informace se jednak samozřejmě tají, ale na druhou stranu ono ti Britové jsou jakýmsi způsobem zvláštně citliví na to, že uh, oni by považovali za velice jako nevhodné a necitlivé, kdyby měli třeba chtít zjišťovat takové ty úplně detaily uh, toho, co se stalo, prostě i veličenstvo umřelo. To byl, myslím si, jestli se nepletu, čtvrtek nebo pátek, a premiérka byla jmenovaná buď to v úterý nebo ve středu, že tam opravdu byly, byly ty dva dny, čili její veličenstvo do poslední chvíle ještě stále plnilo ty svoje královské povinnosti, povinnosti hlavy státu. Na druhou stranu, z těch fotografií tam třeba byly nějaké články o tom, které to analyzují, že už královna byla viditelným způsobem oslabená, už taková jak schřadla, prostě už jako zdravotně to asi nebylo dobré, ostatně i v reakci na, na to byly vlastně ta, ti nejbližší členové královské rodiny, rodiny svoláni do zámku Balmoral ve Skotsku a už se asi očekávalo v tom nejužším kruhu, že za pár dnů její veličinstvo až by ta druhá odejde z tohoto světa, takže takže nejsem si vědom toho, že by existovaly nějaké detailní informace, na druhou stranu prostě to jmenování premiérky, jak si je to prostě akt, který musí proběhnout a potom už s tím zdravím to šlo asi velmi, velmi, velmi dolů. Mhm. Myslím, že by bylo taky fajn i pro diváky vysvětlit, jaký období nás, nebo v jakým období se teďka Británie nachází právě o toho úmrtí do doby korunovace Karla III., protože on se tedy králem stal okamžitě, jak se můžeme dočíst po smrti, ale vlastně je tohle období do toho, do ty korunovace něčím jako jiným, než který nastane potom, až bude oficiálně korunován Karel III.? Formálně ne. Nicméně, nebo takto. V momentě, kdy umřela jeho matka královna Alžběta II., tak on se stává králem, protože to prostě zdědí. To je jakoby absolutní moment to, toho, to, že to zdědí tu korunu. Současně potom v nějakém časovém horizontu, což se stalo následující týden, musí zasednout uh, Accession Council, což znamená něco jako nástupnická rada složená prostě ze členů z vysokých, prostě vysoce postavených dvořanů, nejvýše postavených politiků, se, ze, ze členů takzvané tajné rady, private council, kteří jako a takzvaně jako učení proklamaci provolají králem, jakoby stvrdí to, že opravdu tím králem je Karel III. Takže on od toho momentu jejich smrti byl král, bylo to takhle formálně stvrzeno stvrzeno tady touto proklamací. Ta proklamace ještě vypadá tak, že oni si samozřejmě na tom jako zhodnou v Londýně, tam to je nějak formálně přečteno a následně vyloženě na náměstích, třeba v Belfastu nebo v Cardiffu nebo v Edinburghu. Tam prostě jsou takový ti formálně odění dvořané, kteří opravdu to jakoby zakřičí v takovém tom starém svědovek, středověkém duchu, že to je opravdu to provolání králem, jakože informují ty lidi o tom, že se stal, že máme novo, nového krále. Ta korunovace je příležitost, jakým způsobem nebo jak teologicky a třeba i mezinárodně vlastně uchopit to, to tu, zm, tu změnu hlavy státu protože ta korunovace je vlastně církevní obřad nebo je to, je to prostě jako není to světská záležitost je to, je to v ve minsterském opatství korunuje krále arcibiskup Kenterberský, čili prostě to je církevní obřad, který ale současně jako významnou státní záležitostí v tom smyslu, že tam prostě jsou zvány jiné hlavy státu a uh, byť v praxi, to třeba z hlediska jeho nějakých povinností nebo jeho práv nebo jeho role jako hlavy státu to nezmění nic, tak přece jenom to, jak si ještě znovu stvrzuje, to jeho postavení nejenom v tom užším kruhu, formálnějším té, té toho nástupnického výboru nebo té nástupnické rady, to Accession Council, ale opravdu v tom mezinárodně politickém a v tom, v tom až teologickém kontextu. Takže já bych to, doufám, že to je srozumitelné, já bych to viděl takhle. Prostě je to tak, je to jakýsi proces a toto je opravdu to završení toho procesu. Současně tam je ale moment ten, že vlastně uh, nyní je králem, jako Karel III. jako jako king, uh, on není jako King Charles III, ale on je jako D-king, jako král. A jeho manželka, královna Camilla, tak ona je queen consort, ona je královnou manželkou. Hmm. A po korunovaci už bude prostě královna Kamila. Takže v tomto směru tam dojde k určitému posunu. To samozřejmě bylo potřeba Britům jaksi prodávat uh, citlivě a na etapy, protože oni, Britové, i pořád třeba spousta Britů ještě pořád velmi nemá rádo kvůli té nějaké údajné roli, kterou měla se hrát v tom trouhelníku ještě s tehdejší princeznou z Walesu, Dianou Spencerovou. Uh -huh princezně Dajáně se taky v průběhu rozhovoru určitě dostaneme nějakým způsobem. A chápu teda tu korunovaci jako akt, který zkrátka umocní tu pozici toho Karla III. na tom britském trůnu. Ano. Chtěl bych se teďka zeptat taky na operaci Londýnský most, která nastala po královněně smrti, což byl vlastně kroky, který bylo potom potřeba udělat. A tahle operace ta už jako byla naplánovaná už nějakou dobu předtím, nebo k ní dochází vlastně třeba, když už se jako nějak, když už byla královna starší, stará, když už vlastně se plánovalo i nějaký potom nástupnictví, tak jak vlastně tahle operace vznikala, nebo jak byla naplánovaná? Byť se to může jevit, že naplánovat takovou operaci v hlavním městě v moderní době je logisticky významně lehčí, než postavit pyramidu, což bylo rozhodnutí každého egyptského faraona v té době, kdy se stavěly pyramidy, že prostě chce pyramidu, tak už se na to musí začít pracovat a aby se to stihlo za několik těch desetiletí, tak jako v Londýně, což je jako obrovská metropole pulzující jako s šíleným množstvím turistů, tak naplánovat takovou operaci opravdu i v tom bezpečnostním smyslu nebo z toho bezpečnostního hlediska není vůbec snadné a současně ještě to musí mít rozměr, jaký, jakýsi osobní rozměr, jako určitá jako, jako určitá připomínka, nebo jako určit, že tam prostě se má promítnout ten člověk, který je tím uctíván. Jako pokud je to státní pohřeb, tak by bylo dobré, aby ten státní pohřeb jako rituál, nebo jako prostě ceremonie nesl nějaké prvky, které do něho vnese ten člověk, který už v ten moment ale je mrtvý. A proto do přípravy tady těchto akcí a do těch plánů, to je vlastně formální, tak když máte vojenské nějaké plánování, tak to je opravdu prostě jako operace, kde aktérem té operace je i ten člověk, který, jako, kterého se to týká. Každý seniorní člen královské rodiny má takto naplánovanou, naplánovanou operaci na dobu, kdy umře, tam je nějakým způsobem třeba reflektováno to, jako jaké žalmy se mají hrát, nebo jaké, koho třeba pozvat, jako jestli klást akcent třeba na, na uh, takové jako neformálnější pozvánky, nebo naopak, jestli to má být taková vysoce, vysoce, formální záležitost, jak třeba i ta ceremonie má být dlouhá, kdo tam má mluvit, jo? že přece jenom ty protestantské pohřby a tak to, to, je malinko jiné než, než, ty katolické. Tam třeba větší roli hraje ten právě zpívání těch žalmů, takže výběr těch žalmů a nějaká jakoby dramaturgie toho celého tak to v, v, v mnohem určuje ten člověk, kterého se to týká. Třeba i Margarete Čerová vlastně konkrétně vybírala ty, ty žalmy. Ona umřela v roce 2013 v Dubnu, takže je to vlastně deset let a ona také jako významným způsobem se promítla do podoby toho pohřbu. Takže ta operace London Bridge, jednak to byl kódový název, že prostě premiér byl informován tím, že prostě se řeklo London Bridge a on jako věděl, co to znamená a to bylo tím okamžikem spuštěno. A je to, je to něco, co ano, jako na čem se podílí prostě významně i ten člověk, jehož se to primárně týká. Mm -hmm. A ještě pardon, tam ještě byl druhý rozměr té otázky. A jako ten časový: že to není něco, co řešíte, až když jste starší břevěte, kdy umřete. Když vás jako srazí jako auto nebo tramvaj, tak tak se to týká vás úplně stejně, jako když máme 90, takže jako to už je naplánováno od začátku, jenom se to aktualizuje. Mm -hmm. já, já jsem to tam řekl tak, tak jako, že to trošku, takže tak, až byla královna starší, no jako, že vím, vím, že to tak vyznělo, ale rozuměli jsme si otázce, Jasně. tak to je, tak to je fajn. No já bych se chtěl ještě taky teďka orientovat chvilku kolem toho Charlesa, nebo teda Karla třetího, protože on se teda, je to člověk, který na, na trůn usedá jako nejstarší a tak různě na internetu kolovali takový takový jako i memy dokonce kolem něj, že vlastně jako on vyčkává na ten trůn, jako by ten, ten princ, že až na něj usedne, ale nevím, jestli to bylo úplně tak, jestli on vlastně takhle vyč, vyčkával, možná bych tu otázku chtěl položit tak, čím se princ Charles ve svojí jako hlavní nebo co byla taková jeho hlavní práce, nebo náplň toho času jako z pozice prince? Ta agenda je dána dvojím způsobem. Jednak vy zastupujete hlavu státu, čili on vlastně prostě, když královna nemohla, nebo, nebo třeba onemocněla, nebo měla jinou náhlou povinnost, tak on ji zastupoval. Čili vy musíte být vždy připraven jako být ten, kdo opravdu na ty nejvýznamnější události půjde místo krále, takže to je jedna rovina. A druhá rovina, že vlastně ten prince má jako připravovat na to, až převezme ten trůn. čili určitě prostě je dobré a důležité navazovat také vztahy s těmi klíčovými aktéry, Potom je určitě dobré nějakým způsobem být na to připraven, jako samozřejmě co se týče vzdělání, takže on určitě má, nebo měl, jako i právní poradce, třeba když nějaká klíčová legislativa procházela parlamentem, tak v, třeba kdyby v tom momentě se stal panovníkem, tak aby jako věděl, v čem to spočívá. A nicméně tohle zní, že toho je hodně, ale jako ty, ty věci jsou plánovány dlouho dopředu. Takže vy v podstatě v té roli si musíte najít nějakou vlastní zálibu nebo vlastní zájem. Ideálně ten, který by měl nějakou širší, širší, dopad nebo který by mohl nějak jako zarezonovat do společnosti. On měl takto velké téma ekologie, Jednu dobu na to už se částečně zapomnělo, ale to mělo takové, řekněme, ekumenické období. Tam uh, ho bavilo Prince Charles, který je takový velmi hloubavý intelektuální typ, tak jako studovat různá náboženství a třeba hovořit s těmi náboženskými vůdci. A uh, potom taky velkým jeho tématem byly charity, právě třeba podpora lidí, mladých lidí ze znevýhodněného prostředí. Takže vždycky tady tuto, tuto činnost, uh, to není úplně jako, to jsou vlastně jako veřejné projevy, toho jeho osobního zájmu, prostě těch jeho třeba koníčků, co mu přijde zajímavé, tak se to snaží nějakým způsobem jako takhle třeba podporovat, propagovat, pomáhat těm lidem, pomáhat jim třeba nalézt finanční prostředky nebo jim dát finanční prostředky, ale třeba i nějak jako propojit navzájem prostě takový určitý tmel a v tomto směru je to vlastně jakoby minimalizovaná ta role, kterou pak bude hrát jako ten král, kterou prostě bude hrát teď, kdy už třeba nemůže tak otevřeně se stavět k ekologii, nebo uvidíme tam možná ještě můžou nastat nějaké politické, politické samozřejmě momenty, kdy s premiérem třeba bude v nějakém rozporu, ale obecně jako princ tak má vlastně větší, více volnou ruku k tomu, aby si vybíral ta jednotlivá témata tak, jak chce. Potom jako král už je to více takové formalizované, je to více dané. Ale obecně každý člen královské rodiny z těch seniorních členů, jako třeba princezna Anna, Prince Edward, prince Andrew, nyní už samozřejmě prince Andrew daleko v menší míře, ale ostatně i William a Kate, tak oni mají každý jakoby taková vlastní témata, třeba typicky třeba zdravotnictví, vzdělávání, právě ta ekologie, které se snaží nějak jako dlouhodobě rozvíjet. Mm -hmm. Jaký měl vlastně princ Charles dětství pod jakoby, <laughs> princ, dítě, královny a prince Filipa? Protože četl jsem o něm, že on chodil do veřejné školy v Británii, tak Taky jsem četl, že jako jeho rodiče byli takový k němu spíš distancovaní. Tak vlastně jaký on si prožil dětství jako princ? Jak, jak tohle vůbec probíhá? Já jenom na začátek v Británii, když je něco veřejná škola čili public school, tak to je vlastně naopak než tady, když je něco veřejná škola, to je ta soukromá. Uh, a ještě tam to záleží, že to je boarding school, což ta jeho byla, Gordonstone ve Skotsku, tak to není to, jak když prostě uh, se zbudíte ráno, jdete z domu do školy a potom jdete po škole zpátky domů, tak to je i ta škola, kde opravdu spíte to jako třeba ty oxfordské koleje. Takže, takže, jenom jako takhle na začátek. Jinak on obecně, co se o něm ví a co třeba jeho životopisci o něm psali, tak on byl takové spíše, spíše tiché dítě, docela introvertní dítě. Královna Alžběta druhá se stala královnou ve velice mladém věku, takže ona primárně se věnovala tomu vládnutí. A ta výchova prince Charlese byla více jako řešená, více více nějakým způsobem se o to staral princ Filip, který ale byl jako bývalý voják, bývalý námořník, takže taková docela jakoby tvrdá povaha. A chtěl mu vštíp, Charlesovi vštípit disciplínu. Ten zase vždycky spíš, spíš ho bavili i třeba kultura hodně. On potom na Kembridji hrál hral studentské divadlo, takže, takže tam možná byla nějaká nějaká animozita nebo nějaká, jako nějaký nesoulad mezi jejich povahami a uh, ten princ Filip potom rozhodl, že Charles bude poslán na Gordonstone místo na Eton. Eton by bylo takové tradiční místo, to je ta nejznámější, nejznámější škola tohoto typu v Británii. Ona je vlastně kousek od Windsoru, čili na východním okraji Londýna, pardon, na západním okraji Londýna. Takže je bylo by to i pro něho třeba lepší, že by byl více s rodinou, místo toho opravdu byl jako v nehostinné skotské přírodě a mělo to za cíl to zocelit a to, to, to teď třeba bylo v Daily Telegrafu dva dny zpátky, že opravdu doteď má vzpomínky na to, že to prostě nenáviděl, nenáviděl tu školu, že ho tam šikanovali, že jako vůbec to tam neměl rád, ale třeba ho to naučilo takové určité empatii, nebo jako, že prostě nahlédl tu tvrdost těch lidí, jak se k sobě navzájem chovají, tak právě potom se snažil třeba otvírat tady taková tato měkká témata, aby třeba lidem pomohl. A potom šel na Cambridge, tam vystudoval pokud se nepletu sociální antropologii, archeologii nebo některý jakoby tady z těchto oborů, nešel tam třeba dělat práva nebo něco takového a vlastně vystudoval Cambridge a následně prostě začal jakoby naplno pracovat jako ten princ z Walesu, takže to dětství bylo asi na příslušníka jeho společenské třídy a jeho generace řekněme obvyklé ale vzhledem k tomu, jak se lidé zhodují, co ho znají, nebo právě ti životopisci, tak vzhledem k jeho povaze možná příliš tvrdé. Mm. A mluvil potom Prince Charles o tom, jak tahle výchova všechno ovlivnila jeho vztah k rodičům už v dospělosti. Tak to je samozřejmě něco, o čem veřejně mluvit není vhodné, ale současně třeba co víme od ti členové královské rodiny, pokud chtějí, aby něco zaznělo, pokud ti něco opravdu trápí, tak to funguje v praxi tak, že to řeknou nějakému kamarádovi, který jakoby v neformálním rozhovoru to řekne do těch médií, takže to se tam nějakým způsobem uh -huh. dostane. Protože zase pokud vždycky vidíte, že řekl blízký přítel toho krále, tak jako on ví, že to má nebo nemá říkat, jako on by nezůstal tím blízkým přítelem, kdyby, kdyby takhle jakoby vykecával hmm. v filozofkách veškeré osobní rozhovory, takže to tam taky nějak funguje, tady taková to linka a jako my, my víme, nebo my víme, uh, to třeba bylo vidět i na tom, jak její veličenstvo královna ta II., když vlastně její vnuci, ti dva nejznámější, William a Harry, byli mladší, tak třeba jak chodili do těch vojenských škol, nebo princ William vystudoval, univerzitu v St. Andrews, tak ona třeba chodila na ty jejich promoce, různé takové ty na začátku imatrikulace, potom promoce nebo nějaké přehlídky a byla taková srdečnější ve vztahu k ním. Tak tady tato srdečnost prostě z těch veřejných, byť třeba formálních, ale jako veřejných příležitostí a veřejných událostí nebyla tak patrná mezi princem Charlesem a jeho rodiči. Takže to, to je asi odpověď. Mm -hmm. Vy jste zmínil vlastně, že jako není vhodné o tom mluvit, tedy o těchto, věcech na veřejnosti a to je třeba z hlediska nebo i z hlediska nějaké jako etikety, která se týká královské rodiny, nebo spíš jako obecně, obecně že o takových tématech se třeba konkrétně jako v Británii jako z pozice nejenom třeba královské rodiny, politiku nemluví. Jako je tohle něco, co etiketa udává, o čem se smí a nesmí mluvit? Když člověk si představí nějakou etiketu ve vztahu k panovnickým dvorům, tak si představí asi takovou tu nejtvrdší verzi té španělské, toho španělského dvorského protokolu, vůči kterému se vymezoval i třeba Rudolf II. a právě který jako utekl potom z Vídně, do Prahy a měl teda dvůr, dvůr, v Praze. Ale v dnešní době už je to daleko uvolněnější jako pokud mi někdo přílišně otevřeně ty poměry komentoval, tak asi by byl nějakým seniorním dvořanem upozorněn, že to není úplně dobré, protože celá ta instituce funguje tak, úplně celá ta instituce funguje tak, včetně těch dětí, manželů všech, a že podporuje toho jednoho, tu královnu a teď toho krále. Tak to je ta klíčová osoba. To další, to je ten obslužný personál v podstatě a prostě pokud začnou nějak v té roli vybočovat nebo nějak jako útočit proti té hlavě nebo nějak vytvářet nějaký nesoulad, tak prostě tím, jak ta instituce je nastavená, jak je z definice konzervativní a protektivní vůči, tomu, vůči té hlavě, vůči té hlavě státu, tak by tam došlo k určitému usměrnění, ale prostě není to tak, že je napsáno. Já si myslím spíš, že to považováno za jako velmi nevhodné, aby se prostě to vědělo. V každé rodině se lidé hádají, v každé rodině máte nějaké problémy, prostě každý mezilidský vztah je nějak někdy lehčí, někdy těžší a pokud by všechno z toho se mělo jako zveřejňovat nebo bylo propíráno, takové to špinavé prádlo na veřejnosti, tak ve svém důsledku to destabilizuje tu instituci. Takže si myslím, že spíše je to v té rovině, než že by to bylo někde vyloženě zakázáno. Mm -hmm. Ta etiketa právě zaujala taky z toho hlediska, jestli je to něco, na co si ti členové královské rodiny sami potrpěli, vlastně, aby se jako dodržovalo, než, ne, nebo jestli to bylo něco zkrátka, co jim právě někdo potom připomenul, co se, co se vlastně jako by mělo dodržovat. A mě, ta, mě, právě ta etiketa zaujala skrze takou maličkost ohledně královně návštěvy v Brně, v roce, myslím, že to bylo 1924. Já jsem se v jednom článku právě dočetl, že ona dostala jako desert koláčky, bez, dostala koláčky, které byly bez máku, protože tu ten mak na koláčcích nepovoluje právě ta etiketa. A tady o tom vůbec se nevěděl, co si vlastně má myslet, nebo z čeho by to mohlo vycházet. Takovýhle, takováhle drobnost, která ošetřuje takovouhle věc, takže Odkud to pochází? V Británii existuje spousta tady těchto drobných detailů, které se mohou jevit jako úsměvné, ale ono to je dáno tou dlouhodobou kontinuitou britského státu, kdy vy třeba, samozřejmě tady máme zákony, které jsou třeba starší, nebo některé zákony, co jsou stále platné, tak jsou byť novelizované, ale původně byly schváleny prostě komunistickým parlamentem, tak tam máte klidně zákon třeba z 13. století, který jako by přestal třeba v 16. století být relevantní, protože prostě ta problematika, kterou řešil, kterou reguloval, nějak se vytratila. Uhum. Ale současně ten zákon nikdo nezrušil. Takže tam třeba vla, jako, v hlava britského státu, v britských teritoriálních vodách, de jure, vlastní jako osobní majetek určitý typ veleryb, co tam zrovna je co tam zrovna hmm. jako plave. Nebo jo. Což je samozřejmě dáno tím, že v nějaké době tam někde prostě u severní Anglie se jakoby lovili vedliby, pravděpodobně jich tam v té době bylo hodně, král do toho nějak v té době chtěl vstoupit, aby z toho měl nějaký, třeba nějaký příjem nebo nějak to mohl kontrolovat a proto nebo naopak chránil ty vel, veleryby a proto to existuje. Takže vlastně formálně jako samozřejmě se neřeší, nebo ne, nějak nevymáhá to, že hlava státu vlastní ty veleryby. Mm -hmm. Ale tak zní to takhle úplně absurdně, ale jako by to platí. Tak s tím mákem je to podle mě určitě, určitě takto, takto podobně. Mm -hmm. uh, mohli si třeba myslet dříve ve středověku, opravdu to klidně platí třeba ze středověku. Mohli si myslet, že třeba tím, že to vdechnou, že to nějak jako, že se udusí nebo něco. Takže opravdu prostě toto platí. Ten protokolář pak není někdo, kdo hlídá, jakoby za vámi chodí a řekne, tady špatně stál, na tohle si udělal špatně, jo? ale že právě hlídá tady ty detaily, jako, že si je vědom tohoto a pak to nějak jako komunikuje diskrétně té, té české straně a ona potom teda jí přinesli ty, ty, koláčky bez toho máku. Takže role toho protokoláře je spíše taková. Do jaké míry se tím jako oni řídí. Já si myslím, že takový život pro člověka, který je svobodu, jako miluje svobodu a je takový hodně osobitý, třeba typicky princezna Anna, tak to musí být hodně svazující. Na druhou stranu dodržování tady těchto formálních pravidel je, je něco, čím, se, čím si držíte určitý odstup od těch lidí. protože nevyhnutelně s těmi lidmi, když jste, tak jste nervózní, jako běžný člověk. Mm -hmm. a ta vaše nervozita ty lidi vlastně chrání třeba před nějakými přílišnými, jako vyfotíme se a tady takové ty, ty momenty. A prostě oni, jako že si myslím, že to vlastně má určitou i praktickou funkci pro ně, jako by za které oni benefitují, která je pro ně dobrá. Ale potom ještě to má další rozměr, že. Oni jsou také na to zvyklí a vlastně to potřebují. Jako vy potřebujete vědět, jak se chovat s japonským císařem, vy potřebujete vědět, jak se chovat s papežem. My bychom pravděpodobně v takové situaci byli velmi nervózní a museli si to dlouze nastudovávat a stejně bychom je nějak urazili. když vám to od malička vštěpují, že v toto bude váš život, že s těmito lidmi se budete, budete znát. Nebo pravá levá ruka, třeba jak pozdravit hinduistu, jak nějaká, my známe takové to, že muslimové nejí vepřové, ale tam je ještě daleko víc různých aspektů. Potom ještě, jak ta Británie měla vlastně celé to koloniální impérium, tak ještě takové ty místní zvyky. Jo, tak toto je něco, co je prostě důležité pro ty lidi u, jako ovládat a, a, vědět, jak se chovat v těchto sociálních situacích. My to vlastně jakoby nepotřebujeme, takže nám to není vštěpováno. Dřív v, české, jako v, českých zemích ani ne to, to, tolik, protože po Bílé hoře byla většina aristokracie německá, takže to není, nebyla naše česká aristokracie, ale v zemích, které mají jako významné, kde doteď třeba je šlechta, tak ti lidé prostě to není jako elitářské jenom proto, aby se jako odcizili těm lidem, ale ono to je pro ně i prakticky využitelné prostě. Mm -hmm. Jestli to takto dává smysl, ta odpověď. Právě, že to hodně dává smysl, že bez tohohle kontextu, který jste popsal, tak ono to opravdu se zdá tak jako úsměvně, takový ty pravidla. Dokonce vím, že na YouTube existuje takový video, jak někdo zkouší v praxi tyhle ty starý zákony, který už, jako o kterých už nikdo neví, ale pořád platí, jako co si vybavuju, tak mě, myslím, že jako nosit rybu na ulici nebo před domem Premiéra, že se to jako dřív nesmělo, no. pořád to pořád to jako platí, takže že jako jako věci, že že jsou takový na ten jako na venek, takový úsměvný, vlastně proč by na to někdo dbal, ale z tohohle v tomhle kontextu to určitě dává smysl. No. A chtěl bych se i zastavit u té návštěvy, návštěvy královny v Brně tehdy. A proč vlastně to bylo Brno, který královna navštívila tehdy? Protože byla dříve probíhaly e v dnešní době většina státních návštěv jsou spíše kratší, kdy ti lidé jsou extrémně vytížení, to vládnutí je takové rychlejší a ty dopravní prostředky jsou také rychlejší, takže vy vlastně stihnete tu návštěvu zrealizovat třeba za jeden den nebo s jedním přespáním a tudíž většina těch věcí je jakoby se týká hlavně, hlavně hlavních měst typicky z různých důvodů, zejména rozpočtových, ale to bylo prostě ten rozpočet byl zděděn po předchozí vládě, České předsednictví v Radě Evropské unie, které trvalo vlastně v druhém pololetí loňského roku, tak to, byť se snažilo některé ty události realizovat mimo hlavní město, třeba v Litomyšli ten zahajovací koncert nebo to setkání vlastně vlády s kolegiem komisařů, ale přece jenom prostě drtivá většina se odehrávala v hlavním městě, protože je to logisticky nejrychlejší, prostě musíte že ho někam přiletět a pak se někam dopravit, to už, je, to už stojí čas a je, je to i za minimálních finančních nákladů. Dříve ale se cestovalo, jakoby, že to bylo dlouhodobější nebo že to bylo, um, ty cesty trvaly déle a takže byla snaha právě obsáhnout více, více uh, míst, přičemž Brno dávalo smysl, protože je to sídlo ústavního soudu, sídlo nejvyššího správního soudu a sídlo nejvyššího soudu, že to je vlastně jako hlavní město z hlediska, jako samozřejmě ne formálně, ale z hlediska prostě soudních institucí a moci soudní, tak je Brno jakoby hlavním městem a současně prostě tady sídlí Masarykova univerzita, která je jednak jako velmi významnou univerzitou, pravděpodobně druhou českou jako nejznámější univerzitou a plus je spojena s tím jménem Masaryk, přičemž Masaryk je jeden ze čtyř Čechů, kteří mají čestný doktorát Oxfordské univerzity a působil jako profesor na King's College a prostě jako tam jako byli, žili lidé, co ho znali a co se s ním výdali a co se s ním bavili. On taky žil, žil nějakou dobu v Londýně. Takže z těchto důvodů si vlastně prezident Havel rozhodl takhle jejímu velčenstvu ještě jako představit Brno a vím, co jsem viděl fotografie a co říkali vlastně, vlastně třeba moji vyučující, tak si pamatují, jak vlastně ona byla na, na, u staré radnice a tam byli prostě na balkónech jako šílená množství lidí a všichni opravdu jako jásali, že, že ji vidí i na Václavském, Václavském náměstí a já si pamatuju, když jsem se bavil v Londýně, když jsem tam žil s Malcolmem, Malcolmem Rifkindem, což byl tehdejší minister zahraničí britský ve vládě Johna Majora, který tady ji doprovázel v Brně, tak, že si pamatoval, jak jeli okolo, okolo dětské nemocnice, tak tam vlastně do toho kopce, takže tam stáli opravdu, opravdu ti, jako ty, ty pacienti malí na, že tam stáli na na balkóně a mávali třeba berlemy nebo tak, a že byli vlastně úplně nadšení, že i takhle jako je pozdraví a že se ta návštěva v Brně velmi líbila, protože měla, že ti Brňané, tím jak třeba na to nejsou tak zvyklí, jak Pražané, tak vytvořili ještě takovou třeba hezčí atmosféru než, než, než v Praze, že to bylo takové opravdu, jako, že byli víc nadšení, prostě bylo, bylo to tak víc cítit ve vzduchu a právě prezident Havel rád takhle zprostředkovával, jak byl dramatik, tak rád takhle zprostředkovával hlavám státu, takové jakoby pří jemné zážitky. Třeba dánská královna, když spala v Lichtensteinském paláci, Margareta II. Když spala v Lichtensteinském paláci, což je na jedné straně Karlova mostu v podstatě, nebo jakoby na kampě, ale velmi blízko od Karlova mostu, tak ona měla jako nápad, že by chtěla se projít inkognito ráno po tom Karlově mostě, takže si vzala na sebe jako kabát té své dvorní dámy místo svého což samozřejmě všichni v Praze poznali, protože i tak ten kabát mm -hmm. jako byl úplně jako jiný než na začátku 90. let, co tady lidi měli a měla strašnou radost, že dělá je nenápadná a jde po Karlově mostě a tak pana prezidenta Havla to těšilo, takže to byla taková, taková v tomhle uh, jiná doba. Uh, upřímně řečeno doufujeme, že s novým prezidentem zase přijde, protože samozřejmě s panem prezidentem Zemanem uh, to, to úplně ty zahraniční návštěvy ze západu nebyly tak intenzivní, jako třeba za pana prezidenta Havla. To byly spíš návštěvy na východ, no, nebo, nebo z východu. Ale to je právě to, jak jste mluvil o tom, o tom jásání, právě když projíždí královna, všichni, všichni tak jásají, všichni jsou jako nadšení z toho, že ji vidí, ale týká se tenhle vlastně veřejný postoj toho, co existuje i v Británii, jak jsou i tam britové právě jako z královny takhle nadšení, jako takhle pozitivní, nebo ví se vůbec, dělají, jestli se dělají takhle průzkumy právě takového veřejného postoje dělají. ke královně dělají. Samozřejmě v každé monarchii existuje republikánské hnutí, které je záležitostí takových těch levicově liberálních, nebo takto to já to nechci nějak karikovat, ono samozřejmě jako monarchie, jako státní zřízení svým způsobem nedává smysl. Můj třeba argument, když se o tom bavíme s přáteli, je ten, že ta instituce poskytuje tomu státu politickou stabilitu, že prostě je to opravdu jakoby konzervativní instituce, ta konzervativnost neznamená, že tam všichni musí mít fraky ale ta znamená, že tam je opravdu důraz na tu kontinuitu a na takové to, to, tu, jakoby, te, tu ten postupný vývoj spíše než na nějaké ty radikální kroky vpřed. Na druhou stranu, když se podíváme na britské politické dějiny v soudobé, tak tam spoustukrát se opravdu stala nějaká skoro revoluce, ale ta monarchie to přežila. Takže prostě to je jeden pohled, jak se na to dívat. Že ta monarchie vlastně je jakýmsi, jako obecně, když se podíváme na země v Evropě, tak máme tady prostě x monarchií, z těch jižních, tak mě napadá, že tak monarchie je vlastně jako Španělsko, spíše to jsou pak ty severské, jako Belgie, Holandsko, Dánsko, Švédsko, Norsko, Velká Británie, tak minimálně do Brexitu ve Velké Británii také existovalo něco jako dobré vládnutí, to pak to se ukázalo za pana premiéra Johnsona, paní premiérky Trasové, že to trošku to dobré vládnutí vyletělo komínem, ale prostě byl tam důraz na nějakou jako kvalitu té vlády. Skandinávské země jsou světově na špičce toho, jak se tam vládne. Otázka je, jestli na to má monarchie podíl nebo ne. Já si myslím, že minimálně jako nějaký, nějaká, nějaký aspekt politické kultury prostě to hraje roli. Jako ty monarchie, třeba mně opravdu v tomto přijde, že se dá argumentovat, že to, je, jako, že to vytváří nějakou politickou stabilitu. Na druhou stranu třeba v Španělsku. A vlastně ta monarchie byla, jako návrat k monarchii byl vlastně jakoby prostředek té demokratizaci Španělska po Frankovi, takže to jak je jaké zajímavé se na to zamyslet tady z tohoto, z tohoto, pohledu. Na druhou stranu můj velmi oblíbený esejista Christopher Hitchens vlastně napsal, že mít dědičného, dědičnou hlavu státu dává asi takový smysl jako mít dědičného lékaře. Jo, že vlastně jako čímž poukázal na to, že, že to, že jste dobrý v něčem, neznamená, že ten, kdo přijde po vás, na základě toho principu dědičnosti, čili váš nějaký rodinný příslušník, tak, že bude v tom stejně dobrý. To naopak může být ten král může být naprosto tragický a to zas může velmi ten systém rozhýbat a negativně. Ale potom tam je zase ta celá instituce, která by to nějak jako usměrňovala. To je jeden argument. Nebo jedna skutečnost. Druhá skutečnost je ta, že ve Velké Británii opravdu ta monarchie je velice silná. Většina lidí je v tomto směru pro monarchii. Byť ale my víme, že mladí lidé a příslušníci menšin, teď jako etnických menšin, tak se k monarchii staví spíše vlažně než že by ji podporovali. To neznamená v praxi, že by ji chtěli svrhnout, ale v praxi to znamená, že třeba takový lidé tam už nepřijdou jakoby jásat. Což pak je otázka pro vás jako pro monarchii, že vlastně když tam nemáte určitý prvek určitého fanta fantastična a určitého mystéria, tak tam ona musí ty lidi tak, tak svádět, že ta monarchie vlastně skrze toho panovníka vy máte úplně ten dotek k těm dějinám, k k té, k té jako skrze tu korunovací, skrze ten teologický rozměr, tak vlastně i jako k Ježíši, protože vlastně ten, ten král, tam je opravdu, to je opravdu jako teologický proces, kdy on tím, že přijímá tu korunu, tak on vlastně se stává i tím předchozím králem, že on se stává jakousi tou mytickou bytostí, kde je ta absolutní kontinuita s těmi jeho předchůdci a předchůdkyněmi. Takže, takže toto jsou zase aspekty, která ta monarchie takovou tou svou určitou nedosažitelností a úžasností tak nějakým způsobem jako reflektuje. Ale tohle je jako druhý aspekt, že prostě ve Velké Británii dlouhodobě vidíme, byť velmi postupně, že lidi spíše ztrácí zájem, že by začali být proti monarchii. Třetí aspekt, také rele, relevantní, je ten, že. Um, opravdu, jako viděli jsme v 90. letech, kdy princezna Diana, kdy prostě tam byly ty aféry ohledně, nebo ty skandály ohledně princezny Diany, prince samozřejmě z, z Walesu Charlesa, tak uh, obliba monarchie opravdu klesla. Takže jako monarchie je pořád ve Velké Británii uh, většinově populární, ale opravdu pokud se ta monarchie dlouhodobě nechová úplně jako nejlépe, čili jejich přední představitelé dělají něco, co třeba je negativně reflektováno v médiích a následně negativně vnímáno obyčejnými lidmi, tak je to něco, co ovlivňuje ten postoj veřejného mínění vůči té monarchii. Čili to není jakoby, ta instituce to nemá takzvaně zadarmo nějak, to nemá dané. Ještě jenom k tomu taková poznámka, že ta monarchie jako taková se samozřejmě snaží aktivně jako měnit ty názory lidí, hodně se otevřela i vyloženě fyzicky, že třeba do těch paláců jednotlivých jsou nějaké prohlídky, tam existují nějaké prohlídky, se jako by ta monarchie zličtěla, byť třeba to není ještě taková ta se říká občanská monarchie toho skandinávského typu. Pravdu ta Británie se ještě drží takovou tu, tu, tu vysokou míru formálnosti, ale ta monarchie se v tomhle směru otevřela a ten opravdu jako tvrdý argument těch republikánů je, že monarchie je drahá, že prostě vlastně ti lidé nic nedělají, žijí v luxusu a jenom jako je někde posíláme, ale, ale my víme, že na základě turismu a na základě toho, co se prodá za suvenýry, tak Velká Británie jako stát má víc příjmů na daních, než kolik stojí královská rodina. Takže čistě, kdybychom to brali čistě ekonomicky, čistě utilitárně, tak to ekonomicky, tak Velká Británie je výhodná ekonomicky pro, uh, pardon, monarchie, existence monarchie je vý, ekonomicky výhodná pro Velkou Británii. Mm -hmm. Tak jasně, každý, když jede do Británie, tak přece jen se chce vyfotit před palácem, že chce se tam jet podívat. I tam na nějaký takovou... hrneček s no. královnou nebo jasně. něco to jasně, Na takovou tu královskou atmosféru. A je taky zajímavé, jak jste zmínil teďka tu Dajánu a i ty, ty, aféry ohledně kolem ní a že potom právě ta, jako ten zájem o tu monarchii klesla. To jste měl na mysli ty aféry až jako po její smrti nebo ještě třeba co se týče jejího jako rozvodu s Charlesem. Ještě během ní, protože oni to vnímali do velké míry tak, že monarchie se staví, nebo ta královská rodina se staví k princezně Dajáně odmítavě. A byť ona byla z velmi vysoké aristokratické rodiny, ona byla ze stejné rodiny jako Winston Churchill, jako Spencer, tak ona byla ona se jako byla taková velmi že civilní a vykreslovala se nebo prostě prezentovala se jako takovou velmi, velmi, autenticky a velmi lidsky a proto si opravdu získala srdce mnohých těch Britů, takže oni měli pocit Britové, že ta královská rodina se k ní nechová fér. Současně ona měla tendenci do jisté míry ty skandály i jakoby přitahovat, nebo třeba se někde nechala vyfotit, že třeba to zase nebyla úplně situace, ve které to jako by třeba úplně nemusela dopustit, nebo jo, že, že takové jako momenty, že, že ona, zase, ona zase spoustu těch skandálů nějak třeba i pomáhla jako by vytvořit, třeba svou nedbalostí, nebo nějakou svou, svým rozpoložením, ale potom primárně ta konzervativní reakce, ta instituce na její smrt, která vycházela z toho, že ona v momentě, kdy umírá, tak už není členkou královské rodiny, tudíž se vlastně na ní nevztahují takové, takové ty běžné, úkony, jako třeba svěšení vlajky na půl žerdi a nějaký státní smutek, že vlastně to je rezervováno pouze na členy královské rodiny, což ona ale v ten moment už nebyla. Takže a tady touto vlastně instinktivní reakcí pro spoustu, pro spoustu Britů vyjádřila krávna by ta druhá nelidskost té monarchie kdy opravdu, jako sociologicky, co vycházely ty průzkumy, ona opravdu nepochopila, neodhadla tu reakci veřejnosti a jednak tam my víme, že potom ta monarchie vědomně se právě začala otvírat a začala pracovat na nějaké komunikační strategii a existuje o tom i velmi dobrý film Královna, kdy vlastně Helen Mirren hraje Alžbětu druhou, tak tam ještě je, je zajímavá třeba role právě Tonyho Hoblera. To byl také takový mladiství velmi komunikačně nadaný premiér v roce 1997. Princezna Diana zahynula při té autonehodě taky v roce 1997, takže, takže ještě to tam v tom filmu je to rámováno takhle, ale jako ano, jako to to jak se ta monarchie vlastně nedokázala z pohledu Britů už v tom novém komunikačním věku vypořádat se smrtí princezny Diany, tak to krátkodobě vedlo k výraznému poklesu obliby monarchie. A měl třeba jako ten vztah prince Charlesa a Diany nějaký politický rozměr v té době, protože já jsem třeba četl, že v roce 92 premiér oznamoval v parlamentu, že Charles a Diana začínají žít odděleně, nebo že už žijí odděleně, tak co třeba takovejhle akt právě na půdě toho britského parlamentu může znamenat, jakože tam premiér oznámí právě tuhle skutečnost. Tak osobní život princez Walesu je vlastně jako věc veřejná, protože je to člověk, co zajišťuje tu kontinuitu toho státu. Takže to jako ten premiér byl aktérem, on jako vyjednával, John Major jako premiér, byl tím mediátorem, tím vyjednavačem jejich rozvodu. To byl takové jako velmi klidné povahy, dobře vycházel s princeznou Dianou, dobře vycházel s princem Charlesem, takže on ten premiér do toho byl hodně jako zapleten. Upřímně, nebo úplně upřímně můj názor, jako asi úplně jako z hlediska vládnutí státu jsou důležitější věci, co řešit, než jako rozvod, jako to, třeba mohl řešit arcibiskup z Canterbury nebo někdo, jo? ale jako je to prostě opravdu, ty, ta, ta 90. léta toho byla jako hodně plná, jo? Jako, že co Dajan, kde je, nějaké fotografie, že, že opravdu jako, ji prostě opravdu jako do, doprovázeli a pronásledovali fotografové, takže lidsky to určitě nebylo příjemné a ta Británie tím hodně, hodně žila. Hmm. A když jste říkal vlastně, že ona byla toho aristokratického původu nebo šlechtického původu, je tohle taky jako jedna, jedna z podmínek, když se někdo chce přivdat nebo přiženit do královské rodiny, po ten, jako ten vyšší původ? Podmínka to není určitě, na druhou stranu, když se řekne u nás v Česku vyšší původ, tak my si to úplně nedovedeme představit. V praxi to vypadá tak, že vy ale úplně jako mezi běžné lidi se jako třeba nedostanete, když jste člen královské rodiny dobře chodíte na ty boarding schools, tam, na ty, tam máte, vaši spolužáci jsou, to nemusí být jenom třeba syn vody, ale i takový ti jakoby nižší, že třeba děda byl, se stal baronetem, nebo prostě třeba stryz je ve sněmovně lordu, tady taková jakoby ta vrstva společnosti, prostě ta, ve Velké Británii opravdu fungují ty třídy společenské, a jakoby vidíte to tam, že třeba stojíte na Trafalgar Square a vidíte, jak prostě nádherně oblečený muž vystupuje z Bentley a vedle něj tam jde prostě nějaký jako, jako Polák v bundě, prostě třeba pracuje v Tesku, jo, že to, tady, tady ty rozdíly nejsou tak markantní, i jako jenom čistě vizuálně, když tam přijedete a vidíte to. A podle mě rozhodně ta instituce by neměla problém s někým, kdo, kdo uh, nemá aristokratický původ, ale uh, jako myslím si, že je obtíž, relativně obtížné pro ty členy královské rodiny se s někým takovým vůbec jako potkat. Mm -hmm. No je to zajímavý i z hlediska ty popularity, kterou potom ta Diana měla, protože jako měli ji rádi všichni na světě. V té době dokonce jeden kamarád mi říkal, že jeho babička v Česku, jakože právě strašně jako byla smutná z toho, když právě Diana zemřela. A zajímá mě tahle její popularita ve vztahu k tomu, jak ji vnímali ostatní členové královské rodiny. Jestli oni, jako byli rádi, že mezi nimi je někdo takový trošku jako moderní, nebo naopak jako by radši někoho k tomu Charlesovi v té době trošku konzervativnějšího. Jaký byl vlastně vztah třeba královny k Dajáně? Tak my, my o tom víme vlastně dvě věci. Nebo tak to, to, že máme pocit, že jsme viděli nějaké filmy nebo seriály nebo něco o tom četli, nějaký článek v bulváru, neznamená, že víme, jak to bylo. A jako ale, ale, současně dvě věci platí. Jedna ta věc je, že jako princ Charles opravdu miloval tu Kamilu. E, jako Kamilu Parker Bolsovou. ta byla v manželství s, s Andrew Parkem -Bolse, Bolsem, Parkerem čili ta prostě nebyla, musela by se rozvést, následně no on by to prostě jako nešlo, ale udržovali spolu ten poměr a dlouhodobě, to nebyla jako milenka, prostě jako to byla jeho životní láska. Do toho vstupuje ta Diana. Druhá věc, kterou víme, je ta, že ona tím, že byla velmi mladá a velmi taky citlivá a křehká, tak ona v té instituci a v té roli se nedokázala najít jinak než takovou tou svou empatí k lidem a tím svým entuziasmem a tou svou lidskostí, což je ale něco, co z definice kontrastuje s tou monarchií. A tam prostě nedošlo nikdy k takové jakoby vzájemnému přijetí úplnému. A což je ale jako lidské, to je, jako je no, samozřejmě pak je o to, o tom, jestli jaké máte očekávání, když si budete prince z Walesu, on prý v nějaké hádce třeba na něj křičel, jako to má být prvním princem z Walesu, co nemá Milenku, což jako historicky to jako ano, to prostě jako v té, to zase ta vysoká aristokracie, tam se to pojí s určitými třeba mravy a ob, jako zvyklostmi, které třeba nám se mohou jevit jako nějak, nějak nepatřičné, tak ale prostě v těch společenských vrstvách je to jako obvyklé a uh, oni si i asi jako nesedli osobnostně. Takže, takže uh, ale oba v tom byli vlastně namočení jakoby, že museli třeba navenek hrát, to, že jsou ti manželé, a že mají ten harmonický vztah, protože opravdu princeznu Diane všichni strašně měli rádi a Prince Charles třeba, ona mu mohla pomáhat zviditelňovat ta, ta, některá ta témata. A ona třeba tím, jak byla populární, tak zase ohromné množství finančních prostředků dokázala pro ty charity, jimž byla patronkou, jako nazbírat a prostě nějakým způsobem zajistit. Takže takže já si myslím, že to bylo prostě velmi nešťastné. A opravdu si myslím, že prostě ona byla jako strašně nešťastný člověk. Mm -hmm. To je je zajímavý se na to podívat i z toho hlediska, že možná tohle je obraz, který třeba nebyl úplně to veřejnostní vnímán u uh. Dejány. Já mám tady ještě jednu takovou otázku, která se týká členů Královské rodiny. A možná z vašeho odborního hlediska bude taková, taková přihlouplá, ale mě zajímá, a schválně jsem si to negooglil do té doby, než jsme spolu začali natáčet rozhovor, ale jaký jsou občanský jména členů královský? rodiny? Oni mají vždycky několik jmén. Není, nemají třeba tolik jmén jako Karl Schwarzenberg, že opravdu to není taková ta kontinentální středoevropská tradice, že se jmenujete po všech příbuzných, co kdy žili. Ale většinou mají prostě jméno jako... Krávná ta byla Elizabeth Alexandra Mary. jako po matce, po babičce a po prababičce. Jo? Že prostě tam byla taková Elizabeth Alexandra Mary a příjmení jako je Windsor, jako jméno toho rodu jako třeba Otto von Habsburg, mm -hmm. tak samozřejmě Otto se jmenovalo Otto a tři řádky a bylo jako příjmení Habsburg. A uh, v momentě, kdy jste, kdy jste panovník nebo panovnice, tak vás, uh, tak si vybíráte jedno z těch jmén, jako královské jméno, jako pod kterým jste právě provoláni králem. A ještě to má jeden rozměr, že uh, často jako máte jedno jméno na veřejnosti a jedno jméno jakoby rodinné, že vám tak říkají. Třeba... Um, král Edward VIII, který byl v roce 1936, ale nebyl nikdy koronován, protože to byl ten s tou volisím, s snovou, s tou milenkou, tak ho jako znali jako David. Ta rodina mu říkala David, ale on se jako vybral to jméno Edward, protože to bylo jedno z těch jeho jména. David je jako by skotské jméno, nebo by bylo brané jako, že to není anglické a nechtěl by David první, tak byl prostě Edward VIII. Ale, ale prostě rodina mu říkala David. Jo, takže to ještě tady má tenhle rozměr. A oni prostě v armádě, tak to byl prostě Harry Windsor. Jo, takhle, jako prostě jméno příjmení. Uh -huh. To je jako normálně občanku i králo, králové, uh, královská rodina? Já si myslím, že takhle, je... pardon, král nemá právo volit. Uh -huh. Jo, takže jako já jsem si... ani nemá peníze, podle mě, jako nikdy u sebe, protože myslím, si, jako, máte sebe, jako to je takový. <laughs> to není úplně, to je zvláštní, ale třeba, jako je fakt zajímavé, že nemá prostě britský panovník právo volit. Což je jako takové třeba neintuitivní, hodně mě to přijde. Zajímavost taková z Británie. No každopádně 6. května bude den, kdy teda bude korunován Karel III. A jaký je teda zatím králem od smrti královny? Máte vy nějakou jako osobní takovou prognózu nebo nějakou představu o tom, jaký bude do budoucna král, jestli se třeba může i z jeho pozice, byť ta jeho politická moc je hodně omezená, jak už jsme zmínili na začátku, může se i změnit nějaký postoj hmm. K nějakým takovým zásadním tématům Britány, jako z jeho pozice? Určitě může a to v několika směrech. Jednak, jakými je králem. Je velmi aktivní král v tom smyslu, že se snaží hodně cestovat, ať už po Británii. Pořád má velmi intenzivní program, přece jenom tady jeho program je intenzivnější než program jeho matky, čistě proto, že on je mladší. Nedávno měl odcestovat na tu dvojitou státní návštěvu, nejdříve ve Francii, následně Německa. Francie to kvůli protestům v souvislosti se zvýšením věku odchodu do důchodu zrušila což může třeba souviset i z nějak s nějak a s jadernými ponorkami, to nevíme, ale prostě Francie to jako s omluvou zrušila. Takže byl v Německu na čtyřdenní státní návštěvě, to byla jedna právě z těch významných, těch dlouhých. Ta byl třeba prvním panovníkem britským, který promluvil v Bundestagu, přičemž na půl německy a na půl anglicky. Takže to jako pořád tam jsou takové ty momenty, že třeba v něčem udělal něco i třeba víc než jeho matka, jo, která takto nikdy v Bundestagu a ne německy jako ne, nemluvila ale současně to je jako jeden rozměr. Druhý rozměr docela často, nebo samozřejmě my nevíme, jako jak často, protože to je zkreslené tím, že to je v médiích, když se to stane a když se to nestane, tak to v médiích prostě není. Ale občas prostě proti němu i lidé protestují, takový ti mladí, mladí lidé třeba, že mají pocit, že Británie se nedostatečně vypořádala s koloniálním dědictvím, nebo tím, jak Británie teď tam také je vysoká inflace, velké vysoké ceny energii, tak třeba, že strádají ekonomicky, tak jim vadí to elitářství a přece jenom to, že ta korunovace bude jako drahá. Takže v tomto směru, v tomto směru to způsobuje různé, různé jako občas nějaké protesty, což zase přece jenom to by si nikdo proti předchozí královně jako nedovolil udělat, jako už proti starší dámě, prostě úžasně zkušené dlouho, to, to to prostě nikdo neudělal a do toho ještě ale přichází ten rozměr mezinárodních vztahů, kdy Britský panovník není jenom jakoby hlavou státu Británie, ale on je hlavou i některých jiných států na světě, jako třeba Austrálie nebo Kanada. A současně je hlavou Commonwealthu, kde ale jsou i státy, které mají vlastní hlavu státu. On jako je hlava, to, že je hlava Commonwealthu, neznamená, že je hlavou státu všech států v Commonwealthu, ale to znamená, že je hlavou té organizace. A my jako vidíme, že třeba v Austrálii, kde teďka to není um, jakoby velké politické téma, ale protože pokud se to, jak tam vládne levicová libristická vláda v Austrálii, ale pokud by třeba příště vládly liberálové, což je tamní obdoba konzervativců, a potom ta další politická strana by ta ta, ta, ta tehdejší opo, ta, ta další opozice ta libristická by chtěla se nějak vymezovat jako proti establishmentově, tak by mohla hrát na poměrně silné republikánské hnutí, které existuje v Austrálii. Takže vlastně tím, že a až by ta druhá zemřela, tak Velká Británie přišla o část, jako ne úplně nějakou obrovskou část, ale přece jenom o významnou část své jako mezinárodní prestiže a i určitého tmelu takového toho postkoloniálního Commonwealthu. Že určité státy třeba teď, tím, že ta Británie ztratila v tomto směru tady, tak ten určitý půvab, tak toto může být jako důležité. Jako tady tento rozměr. To zatím nevíme. To zatím jako nevíme. Mm -hmm. to záleží jak co bude, co, co se stane. Potom ještě z hlediska té vnitřní politiky, jak Charles obecně byl, o, očekávalo se, že to bude král, který bude více se snažit o větší jako projekci nebo prostě větší působení na ty jednotlivé politiky, třeba prostřednictvím neformálních rozhovorů nebo nějaké korespondence. My víme, že v 90. letech tak on jako princ měl tendenci psát dopisy ministrům laboristickým, což jako není úplně role. Jako můžou si psát, že třeba bylo večer hezky, ale jakože radic v otázkách veřejné politiky to úplně jako nepřísluší tomu panovníkovi. To se docela řešilo. A teď se ukazuje, že, že jako jeden rozpor, kterého jsem si všiml, byl ten, že premiérka Tras mu zakázala jet na energetický na summit o um, zelené, jako takové ty klima, pardon, na klimatickou konferenci, prostě, že změna klimatu je problém a ně, tak v takovou tu, tak no a potom Rishi Sunak řekl, řekl, jak tam samozřejmě jede a prezentuje Británii, takže třeba tento typ, tento typ věcí jako může nastávat, tím, že on třeba v některých těch tématech je takový, jako Silný a dlouhodobě prosazuje a rozumí tomu, ale v ideálním světě samozřejmě to se nemáme dozvědět. To mm -hmm. Si mají prostě říct oni. Mm -hmm. Přitom ta klimatická změna, to je asi její téma, který mu bylo minimálně bližší jako bližší minimálně z těch dob, kdy on se tímhle jako, hodně zabýval i skrz ty charity. Mm -hmm. Že? Určitě ano. Mm -hmm. No, já mám na vás ještě na závěr našeho podcastu jako osobní otázku, přímo i na vás, jako odborníka, právě na tu britskou politiku a na tu královskou rodinu. Jestli je něco, co byste o královské rodině chtěl vědět, ale nevíte to, protože to je tajný, jak k těm informacím se nedostanete. Jestli je nějak něco takového hlavního, co to u vás je? To je strašně zajímavá otázka. Jako, jestli bych chtěl možnost se něco dozvědět. Mě by zajímalo, o čem mluví ti premiéř. Mě by, mě by zajímalo, když je ta audience vždycky na půl hodiny, jednou za týden, v nějaký smluvený čas, kdy premiér nebo premiérka opravdu mluví s panovníkem. Tak mě by zajímalo jakoby, podívat se nebo po, mít možnost poslouchat nebo přetíst si denníky těch, těch třeba až druhé, kde určitě si zapisovala, nebo nevím, jako by mě prostě bavilo, zajímalo zjistit, o čem ti premiéři chtějí mluvit s tou královnou. Ne jako by kvůli ní, ale jestli to oni berou jako určitou terapii, nebo jako radu staršího někoho, nebo jako uh, povídání takové prostě klidné o rodině. Prostě jako to, to, tohle by mě hodně zajímalo. Předtím mi se dalo hodně zjistit o těch premiérech. Mm -hmm. To je zajímavý. Pravděpodobně se to asi nedozvíme. Ne, že? Nikdy. <laughs> nikdy. Tak to je taková pěkná tečka na ten závěr toho podcastu. Já vám moc děkuji, že jste přišel a udělal si se na nás čas, že jste nám popovídal takhle kombinovaně i o královské rodině, o britské politice. Věřím, že téma, o, o, té takovém tématu by se dalo hovořit dlouze a dlouze. Takže ještě jednou děkuji. A děkuji i divákům, posluchačům, že jste si nás poslechli a uvidíme se zase příště a nasledanou. Já také moc děkuji, děkuji za pozvání a děkuji za ten rozhovor.